Domčo, pojď, ale neboj se toho, dobře. Dobře, a pojď dopředu. A Běž mu, Dominiku. Naběhni mu, pojďte oba. Milane, kopíru tam. Dobře, to je ono. Hezký golman, ale to chytil hezky teda. Dominiku, vracej se. Dobře. Běž dopředu. Ne. Vem to, brankát. Víte, jak by to zdůvodnil? Dobře. Pojď kopnout, Romanku, no. Já nemám dítě, já jsem syn. To musíme vyhnat, abych to mi řekl. Vemte mu to, Dominiku! Na tohle teda bylo blbý, to byla Vanminela. Ale jako tak zabít to nebudeš, když bych ho zabil. Hrajete, ne? Vem jí to! Dobře. A běž Dominiku, na co čekáš, Herne? Dominiku, a Románek, ano! Ryan. Golman, krásně to obránil. Do stran mu běžte, kluci, jste na místě. Milo, ještě dopředu, kluci. Běž, Dominiku, ještě. Dopředu. Mílo! Vlaďte ještě dopředu, ještě. Funguj. Tak. A gol! Zajtráš. Dobrý, nech to bude, no. A pojď Milan, dobrý, jdeme, to byla Pojďme dopředu, Běž mu, Dominiku. Běžte. Běž mu, Milane, pokrej. Šup, dopředu. Dominiku, ale na co čekáš? Dobře jsi to udělal to víc teďka. Ostát musí běžet dál od tebe, dobře to bylo. Jo, udělal to dobře, ale tam nikdo nebyl, ne? Že oni stojí a koukají na to, co se z toho vyvrbí. No, jsou, no. Dominiku, dopředu víc. Tobí, tak se vráť, Tobí. Naše,